Takže ahoj, já vás zdravím, tady Petr. Jmenuji se Petr Labera, toto je jen informační video, jinak budeme natáčet normálně, přes prax, jo. Se mnou bude točit Már, chce se podívat, tady, takhle. Ahoj. Budeme natáčet Vovko, Cataclysm, Mina, servery, přes hamače budeme hrát tutoriály a tak. A teď vám bude říkat o Vovku, takže můžeš. Takže my budeme hrát na jednom fanu, který se jmenuje Monster. A no a ten fan, tak to je vlastně urychlení. No, nevím, jsou tam prostě PvE, dungeony třeba bodko, BVDčko, BHčko, no. A jinak tady Petr bude hrát za Maga, za Borgena. Ano, no, buď za Fire, nebo za Arcane, nebo za Frosta. Za co chci hrát? Prostě největší Frost. A Arcane Devadin krávě. To nevadí. Jo, tak tady bude hrát za Frosta a ten dává, co, tak taky pěkný damage a hlavně to je strašná svině. Protože já třeba hraju za Dead Knida a no a vlastně když jdu proti Mageovi, tak on mě vždycky to zpomalí, to já si dám ten štít a zruší se nás opět prdelici, protože než k němu dojdu, tak mi dá dvakrát za 50 000, jednou za 20 000. No a Tak jo, takže jo, omlouváme se, budeme natáčet přes prac, ne přes YouTube, abyste viděli taky nějaký požitek ze hry. Omlouvám se, jestli to bude blbý, prosím vás, dejte like, odběr můžete taky dát, i když jsme ještě nic nenatočili. Až natočíme, tak prosím dejte, to vás prosím. No a to je asi všechno. Tak jo, tak zdar, čau.